Ahojte lidi, moje jméno je Mara.cz, a.k.a. Maraťup a tohle je třetí díl odevírání pitlíčku z FIFA Ultimate 15. Tohle je můj bratranec. Čau, jdeme na to. Asi půjdeme na to a jako první pitlíček si odevřeme. Pitlíček za 7500, mám 150 000 odevřených, takže ti nechám volnou ruku a klidně ho běž odevřít jako první. Tak jo, jdeme na to. Strašně se těším. Tak jdeme na to. Kámo. Proč nás FIFA trolí? Co to je tohleto? Máme se na to. Máme tam konečně kontrakty aspoň. No, všechno si to uložíme. Tak. A jdeme dál. Počkej, takže jo, to je on? Ano, to je on. Takže já to teď odevírám já. Koupíme si jeden pitlíček za 50 tisíc, a teď už se nesoustředit se tady. Nice, nice, nice. Strašně liboví hráči. Nebojte se, já to všechno prodám. Tak jo, běž na to, kámo. Tak jo. Třetí pitlíček. Prosím. Tohle hráče z toho hrálu já jsem měl. Jo, ty je prostě... Ale je úplně na hovno. Jo, nějaký, no dobrý, takže dáme save, all in club. Tady dáme quick sell. 316 coinů, proč ne, why not, teď se odvírá ty? Takže teď odvírám já, jdeme na to. Prosím. Tak nic. Mám. Hej. Shit. Fakt by bylo fajn, no. No, aspoň nějaký smlouvy. Aspoň, tyhle, něco dostat, pojď. A? Prosím, nebudem se koukat. Dobro se koukám, dobro se koukám, 3, 2, 1, teď. Na to si sundám čepicu, zase si ji nadám. Tak tohleto je... No. To je hodně fajn, hodně nice, kámo. Doufám, že padne aspoň za těch 50 tisíc. No, taky doufám. Doufám, že padne aspoň jeden dobrý hráč, tyhle. Jdeme na další pitlíček. Prosím. Že... Are you fucking serious? Nic. Tam nepadla ještě nějaký vyšší prostě číslo než 80. Na 80 to nepadá. Kámo. Koliká ty to už je 7? Asi. Máme ještě dost peněz, takže... Arteta. Arteta. Nice, pojď. A budget Borussia. Nice, takže ty půjdeš. Tak já se podívám, za kolik se ten Mikel Arteta prodává. A půjde se stavit. Ne, nepodívám se. Nevím, do cestavy asi nepůjdeš, má quarter defensive mid. Že bys si to jenom předělal, no. Jedině. Všechno to uložíme hezky. Tak. Já jdu odvírat, kámo. A teďka, normálně. Černý. Holy shit! Wow, nice, yes! Jo, ty vole! Konečně... A myslím, že dneska jsme se na něho dívali. Thank you FIFA very much, jo! A tak. Ty vole. Nice. Ty jo, černý hráč jako... Tak proto nám dlouho... Hashtag no racist, jo, ale... Nice, já se nepodívám... No? Ty vole, za 9000 quicksell. A jenom tak. Prostě. Ty vole. To bude tak 100 tisíc? Já si taky myslím, ty jo. Takže dáme quick sell all, yes. Kdo si odvíral ty? No. Tak jo, pojď na to já. Ronaldo třeba jakože. Jo, leskot, pojď, leskot, pleskot, kámo. Nějaký budget, no, ok, budget. City. Transfery, aspoň to, kamaráde. Jdu na to. Ty tam padne, Šambala. Debuchy. No. Ok, a. Jagelka. To je good player. Takže 2,80. Jako. Jo, je to OP docela. Tak pojď na to ty. Tak. Už nemám moc peněz na ty. Jo, nemám, no. Ještě budou tak dva pětičky. Eto! Yes! Oh!
Diaby, oh, pojď. So nice, tyjo, fakt jo, dobrý. Mm-hmm. Hodně nice, tak jo, save all in club. Tady to prodáme, tak nice, tak jo, ještě máme tak na pár týčku a pak odeřeme za 50 tisíc kámo a to si máme sežeru trenky, si se pane. Ilara Mendy, Real Madrid, kámo, ty se prodávají dobře, ty se dobře prodávají. Já jsem někdy taky hrál a padl mi brankář Real Madrid, ale ne Casillas. Jo, jasně no. A byla to 79, no. Počkej, pojdu. Teďka odevřeme pytlík. Takže jo, jsme tady zase, máme ošetřené 100 tisíc, ušetřili jsme ji zase za noc, omlouvám se vám, ale v posledních těch dvou nějakých těch částech tam nebyl vidět zvuk, posral nás technika, takže tam není zvuk, no. Ale hlavně to, co jste viděli, máme teda 100 tisíc a jdeme teda na odvírání pitlíčku. Tak krásně. Nestíhali jsme už ten pytlíček za 50 tisíc, tak jdeme odvírat. Bratrancovi teďka padl v tomhletom pytlíčku Courtois, takže so awesome. Takže jdeme na to, doufám, že mi něco padne. 100 tisíc do toho vrazíme a uvidíme. Tenhle brankář mi padl. Ale co, proč ne? Proč ne? Půjdeš hezky. Kam v prvnáctě. Error. Co to je? Musíte už být schovývavě, je hluboká noc, takže... takže musíme mluvit trošičku potišit. Okazaki. Prosím. Okazaki. Prosím, potřebujeme něco dobrýho. Můžu koupit? Jo, Kupko. Já mám zavřu oči. Prosím. Co tam je? Evra. Patris Evra. No. Jakože aspoň něco. Prostě ho prodám stejně. Ne? Tak jo, jdu na to. Prosím. Co? Elma, no? Are you fucking serious? Co to je? Ach jo. Ne, nebudu to pixel dám, save all in club. Ještě máme nějaký deprašové. Asi koupím. Klidu, koupíme to. Já se tam zaučím. Ani ten gold. Už to kamarády, už to klidně. Už to na to. Jo, máme. Wow, free pack. Gold. To je nice. Jo, to se ti stalo minule. Jo, tady to prodáme. Tak. Pak ho vedeme na konci, lehko odezřívno. Já se nebudu koukat. Ale tak ne. Prosím. Hovno. Vstane. Nějakej trap tam padl. Kámo. No. No, ty vole. No, zatím jako nic. Co to je za sračky? Nejlepší byl Howard.
A to já jim sedu, ale prosím vás, vyfatelný. Ty vole, proč nás ta FIFA trolí zase, vole. Dneska už ti taky padl. Tam bude zase. Prosím. Fuck you. To je třeba nějak dostat. No, aspoň. No, tak na to jim ale sere, bílej těsák, kurva. Třeba se nech na konci nějaký dobrý. Nějakýho kokotára, už to vidím. Třeba Ronaldo. Já mu zavírám si oči. Zavírám si oči. Hovno. Teď nejsi v záběru, kámo. Co tam točíš jak hovno v tom. No tak ale. Prdeli, máme 36 papíru už jenom. Ježišimaj. Zavři oči taky, pojď. Řeknu ti, jo. Ještě ne, ještě ne, ještě ne, ještě ne. A bude tam ten... Ronaldo. Bale? Ronaldo? Bale? Tady to uložíme, počkej, počkejte. Počkejme, počkejme, tady to uložíme. To tě radši dole. Klid. A... Vondej. Tak. Bože, prosím tě, FIFO. Máme si. Nice. Tak, konečně. Nice, konečně. Koukej na ten passing. Wow, dribbling. A úplně se taky prodá za draho. No. Takže si ho uložíme, samozřejmě. Nebudu to ukládat všechno. Tady uložím. A ten Courtois se prodává za nějakých 100 000. Což je úplně k nasrání. Mě tady popadají úplně hovna. Jsem říkal, že mi jist nepadne zase za 100 000. Omlouvám se trošku za můj vulgaritu, ale tak jako, když vidíte, co mi tady padá za hovno. A minulém peku mi padl Higain. Odevři si to. Bože, prosím, jak mi padne z vyblíně, prosím. Aspoň valeci. Fuck you. Já si uložím kontrakty a prodám to. Aspoň kontrakty tam máš. No. To je tak jediný zalepení na moje bolavý srdíčko, když to vidím, tyhle, za 2 litry jsme to prodali. Prodal fitness. Já jim na to kurva seru, kámo. Něco dobrýho. Bonny Wilfried. Jsi mimo záběr. Bonny Wilfried. To uložíme, tady to prodáme. Odevři to, já se nebudu koukat, absolutně ne. Ještě ne, ještě ne, ještě není ta pravá chvíle. Můžeš. Co to je za kokotára? A myslím, že když prodáš nějaký ty hráče, tak to. Jasně, že tam budeme mít nějaký. Až je máš tak zdarma. Jo, jo, no, pravdě. Takže budeme se odevřít zdarma. My pack. Já ho otevřu. Tam bude nic. A je tam Ronaldo, tam pojď, Ronaldo, pojď. Tak. Co to je za... Koiny. Dáme, tady dejme, ten. No, to si můžeš podívat. Zapoložím si tady ty kontrakty. Tady tak prodáme. Tak. Já tady teda dám si Oulí, tak super, dám si klub, dám si 55 hráčů, prodám tady nějaký zlatý sračky. Nemáš moc. Tak co je FIFO. Prodáme tady třeba, tady to kokotára, to tady nechci. Prostě a jít zase si to, trošku nám se to zpomalilo. Se omlouváme, no je opravdu, kolik je? Jsou skoro 3 hodiny ráno. Tady prodáme, no. Prostě tady ty píču si. Aby jsme měli na ten pack, hezky náš. Okazaky, ty jo. Ty jsou hráči, ty jo, že by jeden opravdu byl, ty jo.
Tady ten, vole. No, ten je taky 7500 už hezký. máme. No. No. Jej, já se nám to takhle pojebalo tady. Takže si odevřeme poslední pitlíček. Já už nevím ani co mačkám. Ty, kdyby tam byl Ronaldo. A já sežeru svůj čepic, jestli tam něco bude tam. Já se nevím. Oh, Barcelony, aspoň. A ty jo. Ten je ale z nových hráčů, že? Myslím, že ten... Fifa Club. Ten tam teď nedávno přišel. Oh. No. Takže to je asi všechno z našeho openingu. Můžete zhodnotit sami, jestli to byl úspěšný nebo neúspěšný opening. Nechal jsem tady za tenhle ten 250 tisíc a no, myslím si, že toho mohlo napadat mnohem víc, no. Napadlo to tolik, kolik to napadalo, takže pokud se vám video líbilo, různě dejte palec nahoru, pokud ne, dejte palec dolů, pokud mě nemáte, tak dejte subscribe a my se budeme těšit třeba o nějakého ještě openingu, pokud to stihneme ještě dnes, určitě bych mě mohl stihnout, takže asi zatím, ahoj. Čau. Mára, nechceš to zastavit? Takže lidičky, já to se teďka stalo, otevřel jsem si pitlíček za 7500. Za celý odbírání pitlíčku, víte sami, jestli jsme ten video koukali celý, že nám absolutně nic nepadlo. A teď se stalo to, že nám prostě padlo mi prostě v pitlíčku za 7500. David Silva. Ano, 87 left mid, prostě padl nám tam David Silva, takže teďka mám takhle, je to zaostřený nějak, moc ne, no to nevadí, prostě padl mi David Silva, takže jsem ohromně rád, že mi samozřejmě padl, ale ohromně mi štve, že to prostě padl za kamerou. Takže jenom abyste věděli prostě, že mi padl David Silva. Takže to asi tak všechno, co vám teďka tady chtěl říct. No a doufám, že se vám to video líbilo znova a pokud jo, tak dejte palec nahoru, pokud ne, tak dejte palec dolů. A mám tady ještě svou bratrance. Který vám něco řekne? Co? Zase já. já se teda budeme těšit zase u nějakého, doufám, dalšího openingu, který ho stihneme, když tady ještě bude. Je to nice. A zase někdy